teďko všichni myslete, proč jsme neslyšeli výstřel? Ale... Jsme tu samý hluchý lidi. Scházíme se jednou týdně, proto jsme ten zvonek neslyšeli. No, tak teď už víme, proč se jmenuje Karamel. Tato! Chris? Dívali jsme se na ten pořad o Hitlerovi. Zrovna bombardovali Berlín a my jsme nic jiného neslyšeli. Jo! Žádný pořad o Hitlerovi nedávali! To jsme si vymysleli, že to kvůli tomu nevolali. Helele, já už tě mám plný zuby! Auty, plný zuby! Musíme je pustit dovnitř! No tak, Klero, otevři dveře. Já nemůžu, já mám na starosti hudbu. He, hudba! Výborně! Hrála hudba, my jsme nic neslyšeli. Žádné výstřely jsme nemohli slyšet. Tak, Klero, pust tam něco. Ne, počkej, ještě jeden. Ken? Jeden z nás musí dělat Charlieho. Ty ne. Jen pro případ. Ken má pravdu, Charlie není ve stavu, aby mohl říct, jak to doopravdy bylo. Kdo z nás zatím neslyšel, jak to doopravdy bylo? Přesně tak. A ať už policie slyší jakoukoliv historku, musí to být taková, která nám nespůsobí žádné problémy. Ještě nikdy jsem nezažila, aby se Laťko zápěla takhle rychle. Ne, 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 ten má pravdu. Jeden z vás, pánové, musí dělat Charlieho. Ruku na srdce. Hele, já jsem žádné výstřely neslyšel. Prás, prás, ty hajzle! A není to protizákonné vydávat se za někoho jiného? Jenom pokud to děláš špatně, zlato. Jedeme v tom všichni, plené. A každý teď ukáže buď jeden nebo dva prsty. Když jeden ukáže něco jiného, než ostatní bude dělat Charlieho, tak to čup, čup, tak. Raz, dva, tři. Jedna, no tak poté znovu. Raz, dva, tři. A je to lepší. Ale, ano, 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 jsi ukázal jeden prst. Ne, pár, já jsem jim měl slepený sám nebo kachny. Je to jeden prst. Počkej, prosím tě, nahoře, do té doby ještě zavoláme, věc! Kler, pust nějakou hudbu! Dobře, dobře, výborně, do toho, pánové, každý svou partnerku, ano! Samozřejmě rádi odpovíme. Ale obvykle je nás nejprve informovat, proč nám ony otázky vůbec hodláte klást. Vy jste zřejmě právník. Ano, jsem. No, takže jako právník víte, že nejste povinni na moje otázky odpovídat. Doufal jsem, že někdo bude natolik vstřícný a že mi řekne jméno majitele tohoto domu. Brok, Charlie Brok! A můžete mi říct, jestli je pan Brok momentálně přítomen? Já ani nevím. Chris, Chris, a
Ahoj, prosím tě, nevíš, je Charlie doma? Charlie? Brock. My si myslíme, že šel vyvenčit psa. Takže bude brzo zpátky. No to těžko, je to jezevčík a ti cupitají malými kluči. Ne! Je doma. Již se rád. Výborně. Mohl bych ho tedy prosím na okamžik vidět? Popravdě řečeno, teď není ta nejvhodnější chvíle. Jak vidíte, pořádáme tady malou oslavu. Ano, všiml jsem si. Co slavíte? 10. výročí svatby Charlese a Mary Brockovi. Nebude to dlouho trvat. Potřebuji jen pár minut. Víte, on pan Brock bohužel spí.